Tady to video se jmenuje Zkus se nesmát challenge vtipné faily. Takže se na to pojďme podívat a schválně pojďme zjistit, jestli zasněju nebo ne. Každopádně ještě před videem, pokud jste nový, dejte like, odběr sněžka, nebudete to litovat, videa vycházejí pravidelně. To je, co mám jako první, chceš, aby dron ti přiletěl do ruky a škrtne tě. No jakoby, tohle se nebylo vtipný ani, jo? Já jsem se tak spíš scrangel, jo, nebojte. Nesměju se, jo, jako bylo to vtipný, ale nesměju se, jo, tohle byl vtipný fail, co je tady? Jenom se usněju. Jakože tady jisto, hele, tady jisto je takový ten typický náhledák, který znám, takže... Ok, máš tady pejska, fajn. A co s tím pejskem? Nejvíc relaxovaných psů. Tohle to není úplně vyrelaxovaný pes, kámo. Tohle to, co to je za psa, ten vůbec není vyrelaxovaný. Kámo, zkusím jim jednou rafnout a šel z domu. Bych si udělal hodně. A to, tohle jsem nezasmál, jenom jako... Nebojte, koukám jí do očí, jo. Ona chce někomu popřát prostě narozeniny a... Nesměju se, nevím, nebylo to vtipný, omlouvám se. Jestli se někdo zasmál, tak jsi divný, tomu se já nesměju. Mám asi moc náročný humor, že ano. Ok, vylovil si rybu a ta... Dobře, tak tohle se už byla trošku vtipný, omlouvám se, u tohohle jsem se usmál jenom tak jemně. Dala tam holku s kočkou a ona jí říká, jí pohledí na zadku, ale ne tam. Foj, foj! Tohle není k smíchu, to je nechutný, fuj, do prkna, proč se stalo, tohle se mi zkazil celý den, kámo, fuj, a co ta kočka, fuj, do prkna, já už ani dám chuť pokračovat po tajistom, kámo, to jsem to viděl. Dobře, tady máme, děláte fitness asi, nebo jogu a, jo, kdybych byl tam já, tak bych se to hrozně užíval, víc než tam dáma, co to je, ach jo, já si vezmu taky svoji holku na jogu, jak to tak vidím. Co to bylo? What the fuck? Do sladování nebyla voda, do čeho si skočila? Ok, fotíš si sebe s dortem a... to bylo hnusný, ale dobře. Proč ne, jakoby? Proč ne, ok. Ale nevím, zatím jsem se moc nezasmál. To je nepříjemný, kámo. Tohle se není k smíchu, to je k pláči, jakoby, tohle bych... Nevím, co ty ptáci vlastně budou žerou, kámo. Mně přijde, že žerou prostě třeba v mekáči něco a prostě potom tak mají z toho takovýhle sračky. Nebo těžko říct třeba, že žerou něco zdravýho, že jo, třeba salát, že jo. Tak tohle to. Mě zajímalo, jak to budeš vysvětlat lidem, co. Já věřím, že tady je třeba hotel, jo. A mě by zajímalo, jak to budeš vysvětlat potom na hotelu, že no, zlomili jste postel. A ty kámo, oni se na to podívají divně, protože to rozhodně nebudou podezírat z toho, že jsi udělal takhle TikTok nebo co to bylo, ale že jste dělali něco jiného a že prostě jste zničil postel, že ano. Dále tady máme někoho, kdo dělá ve vodě něco s tady s tou tyčí, dobře. A co se přesně stane? Kámo, ta vlna je dost velká. To, kde jsou takové vlny, tam chci jet, kámo. Pozor. A nesmetlo jí to tady pozitiv. Otázka je, jestli našel ten mobil. To je dobrá otázka, ale nebylo to k smíchu. Dobře, máme tady kočku a papouška. A co se stane? Co by tady... nekousat do té krabice, správně. What the fuck? Tak tohle bylo to nejvtipnější tady. OK, tohle to bylo vtipný reálně. Tohle bylo taky příjemný, se na to podívat. Tohle to není vtipný, kámo. Chudák pejsok. Šok to... Ach jo. On chce dopředu jenom za páníčkem a za páničkou, ježiš, chudinka, že se na to podívejte. Prostě on chce se taky koukat na cestu. Dobrá, máme tady nějaký chytrý pracovníky v práci, co stojí na nějaký, no tak teď už jakoby, to už asi nezastavíte, chlapci, to je, A dobře, u tohohle jsem se zasmál, ale nevím, jestli u toho smíchu spíš, nebo u toho samotného. Já nevím, tohle to prostě je vtipný, kámo, se podívat na pitomce v práci, to je úžasný. Dobrý, že to nenabouralo třeba auta nebo tak do něčeho takového, jo? Chudák se šel mimochodem. Tohle nedopadne dobře, ten třetí to podělá. Dobře, co tady máme? Nějaký robot, nebo co to jako je? To je jakoby pokus o robota, nebo? Co? What the fuck? Kámo, proč bys to dělal hlavně v první řadě? Jakoby nebylo to ani vtipný, ani mi to nepobavilo, takhle to řeknu. O, někdo ti sežral šunku. Nebo co to je? Oplatku? Oplatku ti šere, ne šunku, ale oplatku. A teď se rozběžíš, protože tě to snědl, no, že zlej pes, přesně. Hlavně, že jsi to dál. Ok, jede před toho auto, který se táhne, dobrý, a ty vystrašíš spolujezdce, že pozor, auto jede proti vám, jo. Ach jo, to já nevím, tohle jsme se nezasmál, kámo, tady to... To jsou taky drsný pranky trošku bych řekl. A hlavně u řízení se nepoužívá telefon, jo, mimochodem. Já nevím, kdo to točil, ale rozhodně si myslím, že tam měl někdo třetí. Dobrá, tady někdo očividně je na záchodech a myslí si, že tady stojí na nějaký senzor, ale teď tam dostala se to musí zvednout. To je vidět, kámo. Je to vidět, ach jo. Hloupí lidi. A nebylo to ani vtipný, to bylo taky. Nezasmál jsem se.
To je pěkný kus masa, ty voho. Dobře, přiznávám tohle z toho. Je trošku nepříjemná situace. Když máš takový krásný kus masa, takhle ho skloníš, tak je to na prd. Tak co máme dál? Máš tady, šiši chudák, zvíře, WTF. Dále tak jen kočku, která není určitě spokojená s tím, že nahoře na ledničce je tady jistý, dobře, tak co? Budeš tam furt dávat, ta kočka to furt bude schazat, abych si tu kočku, kámo. Ok, co tu máme, někdo je na vodě a ty ho táhneš a... Fajn. Tohle bylo trošku vtipný jemně, ne moc. O, tady fouká vítr, já tady se znám. O ne, pozor, ježiši, chudák. O, dobrý, tak tohle bylo dobrý. Tohle, o, tohle co náš, to bylo, ach jo. Ježiš, co to je? Ojojoj. No, to je tak, když máte sádor kartonovou zeď. Okej. Medvěd a zamávají ti zpátky, WTF. Okej, ale tak to nebylo vtipný, spíš to nebylo. Kámo, pozor na televizi nebo tak? Ježiš, dobrý, tak to je v pohodě. Ok, hele, pejsek a pozor, aby nevyběhl do té díry, on vyběhne do té díry. Kudák, no tak to nebylo vtipný, sakra. Ok, tady mám někoho, kdo vesluje, nebo jezdí na kajaku a očividně dojel asi. Těžko říct, jestli ten on nebo ten kajak, ale jo, prostě dojel. Ok, tady si psovi říká, že pojď sem, dostaneš koupel a když to zjistí, že má dost koupel, tak radši uteč. Chudák. No jo, no, psi asi to nemají úplně rádi. Ok, tady týpek vytírá, fajn, a mám pocit, že spklou, jo. Ano. No, to není nejlepší směna, přiznávám. Jako u některých věcí jsem se jemně zasmál, jo, nebudeme si nalhávat. Trošku některé věci mě pobavily, ale... Tohle třeba mě nepobavilo, tohle totiž feeluju a bolí mě to, kolik to bude stát ta oprava. Ojojoj, tohle to je takový spíš, že... Nevím, no, občas lidi prostě se nudějí, tak udělají blbost, no, jen tak. Proč jí ulítne za chvilku toto obočí, smyslím. Mám pocit, že se za chvilku ulítnou řasy, slečno. Ne obočí, ale pardon, řasy. Dobrá, tu máme týpek, kde se pití a... to je nepříjemný den. To ani se tomu nebudu smát, to je chudák týpek, prostě to je přesně z tohle důvodu, kdybys neměl brát pití pro ostatní. Ať si každý nosí sám, že ano. Správně. Dobře, dále tady mám pejska, který očividně má klacík a nevejde se do těch dveří. No musíš trošku tím hejbnout, no, tím klacíkem, kamaráde. A nebo pochopí to, nebo asi spíš ne, co tento nepochopí ten pes chudák. Dále mám kočku mezi asi nějakým oknem a dveřma. Nebo co to je mezi oknem? Prostě je to. O ne, tam jsou síťky. O. No jo, no, spidermanská kočka. Super. Tak dále tady mám týpka, který chce přeskočit taky dají. No, moc se ti to nepovedlo, kámo, nevím, no, tohle to prostě, já jsem to nikdy nepochopil, taky ta... to je velká vlna, kámo, na to pozor, pojď dál, to tě převálcuje, no, utíkej, kámo. Okej, okay. Tohle mě pobavilo, přiznávám, tohle se mě pobavilo, nebudu to skvělat. Každopádně, tady jsou už úplně všechno, snad vás tady z toho zesmálo stejně jako mě, aspoň některý část, já vám děkuji za zhrnutí, schválně napište dolů do komentářů, jestli jste se smáli víc než já nebo míň a zatím čus.